Dobrý večer. Dnešní vítězství se narodilo lehce, protože jsme během prvního poločasu měli jednu slabší pasáž a v ní jsme inkasovali vyrovnávací branku. Chvilku nám trvalo, než jsme se z toho dokázali dostat. Pak samozřejmě přišla poločasová pauza, která nám strašně pomohla. My jsme během prvního poločasu museli střídat dva hráče kvůli zranění, takže to nebylo příjemné. V poločase jsme udělali malinko taktickou změnu. S hráčema jsme se pobavili o tom, jakým způsobem vstoupíme do druhého poločasu. To nám vyšlo samozřejmě. Za to jsme moc rádi, dali jsme vítězný gól v ten moment, i když závěr zápasu byl zbytečně nervózní, tak si myslím, že jsme vyhráli zaslouženě. My jsme po prvním gólu chtěli zvýšit ještě aktivitu, samozřejmě některé věci nám nevycházely, přicházeli jsme jednoduše o balóny a především uprostřed hřiště jsme neměli dobře dostoupeného soupeře, který nám potom z toho rychle vyjížděl do protiútoku. Tam došlo ke změně během poločasu a pak jsme, myslím si, že byli malinko důslednější a důraznější uprostřed hřiště. Vy jste zmínil ty dva nucené odchody, tak jak moc to narušilo nějakou herní koncepci a jestli máte nějaký první informace, jak to s těma klukama vypadá ze Štěrbova Čermáka? Dobrý večer, tak začnu tím koncem vaší otázky, nevím, samozřejmě jestli je to čerstvá informace, musíme počkat na vyjádření doktorů a až kluci projdou nějakým vyšetřením, tak budeme vědět víc. Na jejich místa, ať už to byl Kuba Šural nebo Jirka Texel, tak vstoupili, myslím si, že velmi slušně tu úlohu zvládli. Od toho samozřejmě byl ten tréninkový proces, kluci byli nachystaní, měli předtím odehrané, no Šury měl odehraný i zápas za Bčko, takže myslím si, že ta herní praxe postupně se k němu vrací a dostává se celkem do pohody. Strach jsme z toho určitě neměli, z toho střídání. A ještě navážu na ty marody. Můžu říct, jak to vypadá s Pavlem, jestli je naděje, že třeba bude připravený na další zápas? Děláme maximum pro to, aby ten jeho návrat byl co nejrychlejší. Jo, takže tam samozřejmě to svalové zranění nechceme uspěchat. Pavel teď podstoupil vyšetření na magnetické rezonanci. Výsledek je pro nás velmi, velmi potěšující, takže věřím tomu, že se brzo dostane zase zpátky do tréninku s mužstvem a pak potom samozřejmě bude záležet, jak rychle ho dostaneme zpátky na hřiště. Možná jeden dotaz, dostali jste se na tu první příčku, jak to vnímáte? Jsme rádi, že jsme v popředí tabulky. Samozřejmě nám k tomu nahrály výsledky soupeřů, ale to k fotbalu patří a v té dlouhodobé soutěži samozřejmě se to vyvíjí, takže my jsme se soustředili především na to, aby jsme zvládli dnešní večerní utkání, to se nám povedlo a i když je to takové, že se to říká pořád dokola, takové ty klišé, že jdeme od zápasu, tak prostě takhle to máme nastavené v kabině i dneska už po zápase jsme se s hráčima bavili, že se připravujeme už na další mistrovské utkání na páteční v Ústí, takže děláme maximum pro to, aby jsme byli úspěšní.